Tak, my vás dneska vítáme od... Vláďo, odkud? Z Jablonce, ty vole, z Jablonce, kurva. Dobře, vítám vás, z Jablonce. Pokračujeme dál. Tak, kluci, dneska se vám představíte vy dva. Je mi jasný, že Kubu znáte, ale určitě nebudete znát Davida. Tak, to je David, náš nováček z Jablonce, ze kterým my vás dneska vítáme. A dneska bude takový speciální battle report, který bude víceméně takový trošku improvizovaný. A bude to battle report, jak už jsem říkal, mezi Kubou a Davidem. Moderovat ho bude Vláďa. A já budu dneska dělat otroka. Jestli nevíte, kdo jsem já, tak to rovnou vypněte, protože jestli nekoukáte na můj kanál, tak mě v životě nemůžete už dál poznat. Tak, a bude... Jste takový bezvýznamný YouTuber. Tak. Tak, neměl ani na chleba, začal s youtuberingem a youtuberik mu nevydělává, tak na chleba nemá furt, protože si zaměstnává otroky. Přesně. Kuba dříve mohl jíst aspoň v úterý a ve čtvrtek, teď už to bude jenom v úterý prostě, no. Na jídlo už tam nezbývá. Ale máme hodně modelů zase, to je taky hezký. Tak, dneska teda bude souboj mezi dvěma hráčema, s tím, že David je teda opravdu jakoby vyloženě nováček, Kuba je sice zkušenější vlastně hráč, ale bude prostě hrát sám za sebe. Uvidíme, jak mu to půjde. A kluci, něco vám řeknete o sobě. Kubo, tebe už asi známe, ty už prostě někoho nezajímáš, sorry, hele, kámo, jo. Vláďa, no bohužel, Vláďa, ten už to taky řekl hodně, ten už taky bohužel nikoho nezajímá. Ale zajímá nás David. Davide, jak dlouho hraješ, prosím tě, 40? No, 40 hraju chvilku, s tím, že mě tomu přivedl můj bývalý učitel na základce, Ivan Bernátek, zdravím, jestli sleduje. Jasně, nazdar Ivane, rádi tě vidíme. Poprvé, když tam přinesl tau, tak to byla taková ta láska na první pole, že to prostě musím mít. To je hezký. Ale bohužel nebyly na to peníze, takže jsem až... No už je to horší, no. Dobrý, takže hraješ teda chvilku, kolikátá to bude dneska tvoje bitva? Tyjo, to nevím. A tak možná už tak 18. No, hezký, takže pan veterán. Kubo, pro zajímavost, kolikátá bude tady to tvoje dneska bitva? Tak 200 zhruba, zaokrouhlíme to na 200. Tak jo. To je zhruba 200 bitva. To vyšlo. Dobrý, dneska teda pracujeme v improvizovaných podmínkách na našem srazu, který máme dneska tady ve Vikýři, za spolupráci s Blueberry 3D Print. Je to akce bohužel kvůli vládním opatřením omezená s počtem účastníků, proto je to rozdělený na dvě akce různý. Co? Tak, budeme hrát na nějakým improvizovaným terénu. To je zde ale good point. Tak, po našem malém tuningu, který se provede na našem faceliftu, dobře, na faceliftu, u Vládě to už stejně asi už se pomůže, ale tohle je podstatně lepší. Další level by byla igelitka přes hlavu ještě, jo. Tak, kluci měli správný dotaz, proč nemáme roušky. Je to pravda, vládní nařízení jsou neúprosný, proto máme roušky. Good job, Vláďo. No. Jsem rozhodčí já nebo vy do prdele. Tak, judge rozhodl, takže roušky jsou tam, kde mají být. A já si myslím, že můžeme asi přejít na představení armád. Budeme se někam podívat na tvoji armádu, kterou jsi dneska dovezl. Tak, povídej, co tady máš? Prosím, nezaostřovat. Takže, já budu hrát Tau. Mm-hmm. A Farsight Enklávu. Výborně. Takže to je asi tak teď jediný, co bys mi řekl, že se dá hrát. Dobře. S tím, že tady mimo největší mazlíček, strašně dlouho jsem se na něj těšil. Krásný model. Tady tohle je model Tiger Shark AX01 nebo 1.0, teď nejsem si jistý. Aha. Ale já ho dneska budu hrát jako Tiger Sharka. Dobře. Protože tam nemá žádný proti mě titány a bylo by to zbytečný. To je podstatná závada proti němu, dobře. No, takže tady máme moje dvě HQčka s tím, že tady to je Warlord a tady má na sobě milý weapony. Pak tady máme tři. Jaký suity? Jasně, s hromadou dronů, tak jak to jak, má jak jinak. Láďo, co říkáš na ty hromady dronů? Moc se ti to líbí, viď? Řekni nám své důvody. Tau nepatří mezi Zenos. Je to odpad. Tau je míní než odpad. A je to prostě armáda, která všichni, co na to teď koukáte, věříme, že prohraje. Láďo, může být dotaz. Je Tau míní než Mariňák? Nic není míní než Mariňák, ale Tau má moc dobře za tím názvem Empire, takže k ním nemá daleko. Výborně. Takže můžeme pokračovat teda s představením Tau, jo? Ujasnili jsme si jejich jakoby hierarchii vůči Mariňákům, teda, jo? Nemají ani varpový pohon prostě. Nemají varpový pohon, přesně. To jsou nějaký sedláci, ty bez planet nějakej cizí. Já si dožiju se stěží 40 let, tak jako... Když jim právě ten Primaris Mariák rošlápne hlavu, tak jako pak už se žeblbě. Jako, no. Jako Deadgarda přišla zasáhnout ve vyšší dobro. Výborně. A to je prostě... Dobře. Je čas prostě prolít. Trochu modré krve. Trochu modré krve. Výborně. Tak, s tím, že jsem zapomněl, že on má control drone link, to znamená, okay. Že oni hitují na... přidávám jednu balistiku. Dobře. Pak tady mám stealth suity,
který... Nejsou skoro vůbec vidět, to asi správně ustelcuj ty. Dobře. S tím, že se oni zašijou někde u kavru, někde u bodu a prostě tam celou hru budu stát a doufat, že udržíš do konce. Jo, a doufám, že si enemy nepřijde, nevšimne a že nesmazne flamerem. Dobře. No, to by jako... Zase ten flamer jako... Přijde mortar, to je jedno, když takhle přijde, tak kráčí si, udělá plesko, jsou oni odletí. Právě, no. Nevím, jestli jim to vyjde. Jdeme dál. Tady máme pak Berserker Team. Ty vole, jak se to kurva jmenuje, ty vole? To ten town umí ani pojmenovat jednotky. Klídek, jsem začátečník. Pořádku. Pak tady, ona to je jiná drona, ale to asi nikdo neřeší, já jsem jí zapomněl doma. Dobře. S tím, že ona jim dává invul save, ano. Plus je tady shield drona, která bude určitě z interceptit, když na něj bude střílet. To rozhodně bude chtít. Pak tady máme malou popelnici. Tady mám svůj Pinefinder tým, ty určitě nejsou vizivy, všichni tam mají základní zbraně, ty budou někde na bodu nejlépe a budu označovat takový support tým pro tady tohleto besty. Výborně. Pak tady máme do doplnění dva strike týmy. S záchodem zase? Jo, jedna má záchod. Tak, plus tady mám četičku 4 dronů, tady další četičku, shield dronu, s tím, že nechci rvát někde hodně jednotek, aby mi nezdrhali shield drony na morálku. Jasně, samozřejmě. Jo. Asi není takový jako překvapení, že těch dronů je tady docela dost, ale bývá jich jako odpovědění asi víc. Já jsem byl ještě chtěl být hodný a nevzít jich pořádku, tolik. Pořádku, to Kuba jistě moc ocení. Tady máme support hazard team, s tím, že jsou vizivik. Výborně. A mají 4 deců, mají 5 shield dronů. S tím, že tady tohle to nemá zase takový range, ale dobře to by to mohlo krájet na blízko. A tady to má větší range. Davide, a půjdeme na to hlavní teda. Co umí tady ten náš... Ty máš i Tiger Shark. No, na to si musím vzít papír, v životě jsem to nehrál. Dobře. Takže má to tavku 8 životů, 3 auta taky, ale asi pochybuji, že jo, Mortarion by mě mohl charge. Jako, že se budou prát s Mortarion, jo? On bych neviděl 6 plus weapon skill, to je na hovno. Ale můžeš se ptat, ty ho při bitvě budeš mít na stojánku, teda tamhle, jo? A bude to jako Super Sonic, teda. Dobře. Jo. S tím, že... mám to říct, nemám bursu. Můžeš, to jasně, jak chceš? Já na tom budu hrát Ion kanony. Pak tam mám ty velký zbraně tam nebudou, jsou tam místo toho ion kanon, může je přepálit, když je přepálím, jsou silnější, ale může se polejt, ale s tím, že když je přepálím, tak zůstávají ability, že jsou blast. Dobře. Pak tam mám missile pod, 2 výstřely, tuším, že tady si jeden, druhej. Aha. Síla 7, AP minus 1, D3 damage. Dobře. Pak tam mám seeker missile, tu můžu vystřelit jednou za hru, je to heavy. Střílí to na 6 plus, dobře. S tím, že když na tu jednotku umístím 5 marků, tak ty střílej na balistiku z toho, ty jednotky. Mhm, dobře. Pak tam mám... To už by stačilo, ne? Takhle, já jsem tam původně chtěl, že jsem myslel, že mi nevídou body, že ty všechny shield drony hodím do něj a přepravím tam do deep strikeu. Dobře. Deep strikeu. Ale jelikož nemusím, tak tam mám ještě navíc jednu věc. Je to Sky Spray, Missile Rack, do 72 range, aha. Heavy D6, to je hezká zbraň, no. Síla 6, AP minus 2, damage 2 a je to blast. OK, hele, super, za mě pěkný. Co se mi hlavně líbí, nevzal jsi to také úplně konvenční, že bych tady prostě viděl jako Riptidy, nějaký suity a k tomu asi 36 dronů, jako, což je hrozně hezký, máš tady hezkou Forge Worldovou věc, která si mi... Jo, počkej, to jsou taky Forgeboardový, jo. Hezký, dobrý. Takže máme tady dvě Forgeboardový jednotky, který rozhodně 99% hráčů Tau rozhodně nezahraje. A já jsem na ně dost zvědavý, jak budou fungovat v bitvě. Prosím mě, dneska tvůj list není žádný překvapení, protože ty u Death Guardy máš vyzkoušenej a oblíbený hlavně svůj list. Je možný, že někdo ti řekne, není to úplně to, co bych hrál já, ale tohle je rozhodně list, který funguje. Vezmeme to teda jenom v rychlosti. Tak pojď. No, tak začneme crawlerama. Mám tady 3 crawlery. Každý má 2 plazmy. Flamery? Teda, flamery. Klidně plazmy. Flamery, potom Slager a Mortar. Jasně. Mortarion je prostě Mortarion. No, Mortarion. Drony mají taky Flamery. Pro změnu. No, potom Demon Prince, který jsou úplně stejný. Aha, akorát se liší kouzlama teda. Akorát se liší jenom kouzlama a potom tady mám 2 pětičky Plague Marinů a nějaký chodící bordel.
Ano, chodící bordel. Každý pětice Black Marinů je, jsou dvě plazmy, což je seržant a jeden normální. Dobře. Kubo, já myslím, že tady ta tvoje armáda už párkrát v reportu asi byla k vidění. No. Jestli nás lidi sledují, tak asi ví, jak to funguje. Ten, kdo to neví a podívá se na nás, tak to rozhodně brzo zjistí. A já myslím, že každý asi zajímá, jak bude vypadat první kolo. Hráči nám představili dnešní svoje armády a o představení našeho terénu se postará náš slavný mistr Lešrán. Prej mistr, ty vole. Tak hrajeme jenom na 4 body. Výborně. Máme hodně terénu, takže si myslím, že to bude více nahrávat tomu pěchotnímu talu. Rozhodně. I když nechci, aby vyhrál, tady jenom zase. Takže je tady fakt velká šance, že tau bude ve výhodě. Co je další věc, bude docházet na hodně close fightů, takže to zase nahrává Redguardě. Mm-hmm. Právě díky tomu, že máme baráky ne ve středové části mapy, máme na okraji, aha, ale nejsou tu žádný trapný riptidy nic, takže ta většinou střílet nebude. Uvidíme, jak si náš nováček David poradí s letadlem na bojišti. Hezký. Protože víme, že to je ta pokročilejší mechanika, proto se většina hráčů letadlům vyhýbá, protože s nima neumí. A není to nic, díky bohu už ti to letadlo nevybouchne, vrátí se, už nevybouchne. Když vyletí z mapy? Když vyletí z mapy, přesně tak. A je tady docela zajímavý zvolení sekundárních misí. To bych asi nepředstavoval, Vláďo, to zbytečně asi nebude komplikovat, no. To asi necháme, to si potom až na konci. Dobře, štěvali. Tak to máte jako překvapení, z Denda si nepřeje, abyste to věděli. Ale rozhodně oba hráči se snažili zvolit podobnou taktiku, to je jediný, co k tomu můžu říct. A jsem minimálně zvědavý na to, jak bude fungovat tau, který chodí, protože všichni víme, že je to tau, který chodí prostě. A to je takový jeden kásl. A uvidíme tady prostě, minimálně za mě predikce je, že vyhraje Redguarda. Není to teď, že bych nadržoval tau, ale je to z toho důvodu, že ty plamenomety by na tylu pěchotu měly fungovat skvěle a ani ty drony to nezachrání. Já si myslím, Vláďo, to samý, protože si myslím, že jestli Kuba se dostane dost blízko k těm minimálně dronám, tak je prostě smázne. A potom, co vyčistí celou armádu, ta už se bude zabývat letadlem. To se jako si myslím, že přesně tak, přesně tak. Jako, je to jako vždycky, když vezmete nějaký velký model na bojiště a pokud to není něco jako Magnus, tak je vám to ukradený a ať si to dělá, co chce. Ale třeba budeme mile překvapený, protože vypadá to, že na to, že David je novej, tak si na to sedl. Rozhodně. Já to nebudu déle okecávat, my půjdeme na rozhoz, tak si vemte kostky. Dobře, kluci, pojďte na to důležitý hod, od deployment, tak pojďte. Tak hoďte někdo už, nebojte se toho. To prohrál, ale další chci vyhrát. 6, hodí taky. Tak pojď, Kubo, ukaž nám to, co v tobě je. To rozhodně, Kuba si nevybírá. A vybírá si David. Já si rozhodně beru tady tu. Takže tuhle čtvrtinku bereš? Jo. Je to jasný, je tady krásná velká budova, tam se to bude líbit. Láďa už kouká, že se spletl v tom stojícím a střílejícím tálu. Ne, ale my uvidíme, jak to dopadne. Moje predikce zůstává. Deploymentu. Já si myslím, že strana rozhodně nebude tak důležitá, protože stejně Redguarda se bude chtít rozlíst pomalu. Tak, takže jim je jedno a věřím tomu dokonce, že by, ba naopak, nikdo z Redguardy tuto várnu nevyužil. Takže pro tau sice dobrá strana, ale Redguardě to nevadí, takže pojďme hrát. Tak, půjdeme na deployment. Tak, kluci už vydeployovali, nicméně mají tady nějakou potravu, ale dodržou vládní opatření, jsou 2 metry od sebe, výborně, tleskáme. Teď jsou prakticky nesmrtelný tady na tu vzdálenost, dobře? Představení v devydeployování teda udělám já. Deployovalo strana na čtvrtinky, s tím, že teda uprostřed byla středová zóna, devítipalcová. David se vybral tuhle čtvrtinku, Kuba teda byl donucený jí tady na tu čtvrtinku a Kuba teda vydeployoval následovně. Tím, že se jednalo o dost malou deployment zónu, takže vlastně... Já chci říct, že jsem měl velkou smůlu, protože tady pan Vláďa udělal pěkně špatnou mapu, takže já jsem crawlerem projedu jenom tady. Ajajajaj, takže tu nemůžeš projet crawlerem, to je blbý. Tam se nevejdu. To je blbý, ale budeš si s tím muset kvůl poradit, máš tam 3 fly jednotky, počkej, 5 fly jednotek tady máš, je s těma dronama, takže jsi schopný si s tím určitě poradit. To možná je. Já teda udělám v rychlosti, takže drona, Prince, Black Marini, crawler, Mortarion, crawler, Black Marini, zombie hnusy, Poxwalkři, Prince a drona. Naproti tomu si teda postavil Tiger Shark, nějaký divný pěšáci odtáhu,
Zase divný pěšáci od Tau, nevidím tady nikde ty jejich záchody, ale asi tady někde budou. Ty se ho vyhodí potom až... Jo, počkej, my tady máme, Davide, hodně deep strikeu, koukám. Ty popelnice jsou tady, oni se potom během hry vypustějí. A jakmile se od nich vzdálím, tak se sami zničí. Jasně, takže podvody hnedka od začátku. V pohodě, berem to. Takže tady to je celý Davidu deep strike. Myslím si, že tady ta jednotka, která je hodně neobvyklá a myslím si, že není ani vůbec špatná. A jsem docela zvědavý, co udělám. Dobrý. Kluci, jste připravený na rozhlas o první kolo? Zkuste si tam připravit ty kostky a házíme o první kolo. Kdo si vybírá? Tak pojďte na to. 6. Deadgarda 6. A kolik má hráč tam? Já zase prohrál. Jo! Tak a Deadgarda si vybírá a bude to co? První kolo? Jo. A Kuba si bere první kolo. Začíná nám tady první kolo naší velkolepé bitvy a slovo si bere Lešrán. Takže Deadgarda zjistila jednu obrovskou nevýhodu během pohybu, že crawlery projedou jenom tudy, po případě tudy. Rozhodně. Kuba zkušeně zvolil tuhle tu dálnici. Jinak můžeme vidět, že dobře se vytáhl do pravé části mapy, z našeho pohledu samozřejmě. Poslal tam crawler, advancovali tam mariňáci, poslal tam Demon Prince a dronu, takže ten bod číslo 1 by měl být teď kompletně v rukou Deadgardy. Na pointu číslo 2 klasicky zůstali pokříci. Můžeme vidět, že Morty jde na trestovou výpravu, tady na 100% bude charge a totální genocida tady těch plebů. A jinak z druhé strany můžeme vidět další dronu v pohybu a dalšího Demon Prince. Takže s velkou pravděpodobností můžu říct, že pokud se nestane Overwatch zázrak, který nikdo nevěříme, tak tohle to zmizí. Po pohybu Deadgardy. Jinak tady mariňáci vytvořili něco na bázi combat liney a jdou podpořit bod číslo 4. A to je z pohybové fáze Deadgardy všechno. Co jsi říct, Davide, povídej. Zapomněl jsem na pravidlo, že musí být stejný počet jednotek tam na body. Takže tady jenom přibyly shield drony. Dobrý. Tak, můžeme se pohnout na... Lešrán na to zapomněl, tak jenom chci dodat, že drona advancovala, tady Demon Prince advancoval, tamhle taky Demon Prince advancoval a drona. To si neříkal. Dobře. To si neříkal. Tak, teď si myslím, že se může pohnout i psychický fáze, Kubo. Souhlasíš? Jo. Výborně, pojď na to. Takže. Já na jednom a na druhém Demon Princeovi mám odlišný kouzla, což myslím, že tady mám. Sedm kostek. Tady je z těch 7 kostek a jo, tady jo, a tamhle je mělo. Jasně. Takže já se vyčaruju nejspíše 7 kostek na ně. Počkej, dobře, tam jsou tady to jsou Davide dvě jednotky. Pojď nám určit, prosím tě, která jednotka kde končí. Tady končí jedna jednotka a tady je druhá jednotka. Dobře, takže já se na tu větší jednotku tady pádem. Takže Kuba chce vykouzlit Curse of the Leaper. Na 7 potřebujeme. Rozhodně ano. To znamená, že teď použije 7 kostek a ta kostka, která přehodí tavku nepřátelského modelu, což je v tomto případě 3, takže na 4 plus dává mortalů. Takže je mělo umřít asi 3 až 4 taujíci a jsou to přesně 4. Takže 4 Fire Warrioři tady z té čety umírají, což asi není nic tak hroznýho, ale je to furt psychická fáze. A tady si to válečko vysaží. Dobře, pohodě. Macha, i když odebíráš, dodržuju koherenc. To se tady dodržuju. Jenom říkám, na to bacha, protože jakmile už ty modely odebereš, tak už to nemůžeš vrátit, soupeř si to většinou nedovolí. Kuba by to dovolil, ale nemělo by se to dělat. Dobře. Ne, Kuba chce vyhrát, bude záporák. Jasně. Tuto bitvu je to záporák, i když bojuje proti něčemu. Jinak ten zvuk v těch rouškách, to je strašný, trakoci, jako, ne? No to vymyslel, já ne. Tak, pokračujeme dál v psychické fázi. Jdeme na Mortariona. Dobře, Mortarion jdeš k čarovat. Takže, když jsem teďka vyčaroval 7 kostek, tak už je nemůžu použít, nebo? Rozhodně nemůžeš. Byla to hloupá otázka, ale zeptal se stejně. Tak já asi... Takže miasmu? Hodím miasmu na sebe. Dobře, miasmu na sebe. Mortarion? Rozhodně ne. Rozhodně ne. No, tak jsou se mi ještě smite. Takže smite na ubohý tady. Fire Warriory. Tak pojď. Jo. Je to malý smite, jde 3 damage. OK, za 3 bundy do těchto těch Fire Warriorů od Mortariona. Takže 3 vody bude. 3 vody bude. David je trošku vyplašený z prvních ztrát, ale jsou to Fire Warrioři, neboj se, těch můžeš obětovat ještě hromadu. Právě, že nemůžu, tam jsou...
Nejme v klidu. Nic se neděje, hele. No a každopádně na další demo pracuji, jelikož mám miasmu a zkoušel jsem ji vyčarovat. Jasně, tak už ji nemůžeš vyčarovat a teda ten démon prejstra tím pádem nic čarovat nebude v téhle psychické fázi. A jdeme si vystřelit. Takže, já to mám asi jasný. U mě dostřelí hlavně tady plazmy, teda flamery. Flamery? Takže do Fire Warrior? Já to dám do těch, do tady těch. Dobře. Když, počka, tam jsou druhy. Co tam druhy aspoň ještě? Obě drony, tady tyhle mají pětkový involsafe, tady tohle to má... Záleží, jestli dostřelíš rovnou na drony, no, já nevím. Devět palců máš dostřel. Nedostřelíš, musíš na ty Fire Warriory. Tak já to dám do těch, to. Ty máš dva, ten pětkový involsafe. Dobře. Takže 2D6 výstřelů z flameru. Jsou to 3 výstřely. Bývá to lepší, kámo. No, dobře, tak toto, tak to asi reroll. Takže jeden reroll za command point. Ty no, můžeš na 6 vygenerovat command point. Koska. Nějakou si vezmi, zapůjč si, která se ti líbí. Hlavně, když ji vrátíš. Nic. Kolik máme tvo výstřelů teda? 8. 8 výstřelů. Auto hit. Jakoby ze 3 je to dobrý. Jasně. Takže na 2+, protože tau a reroll jedničky, protože jsi plague weapon. Škoda. No, tak a 2, 4, 6, 7 saveů na AP minus 1, na drony. Na drony, určitě. Takže? Pozor, říkal jsi, že máš lepší save, takže nemám lepší save, mám invul save. No dobře. Tak si ho hoď, kudu. Takže 7 saveů. Já budu to házet na drony, protože nechci o někoho, teda to ty variory. Takže zkoušíš interceptit dronou teda, jo? Takže první drona. Rozhodně intercept, takže... Nepřežila. Nepřežila, dobře. Nemá, jo, to byl feel no pain už tady to, jo? Jo. Dobře? Ne, ona nemá feel no pain. Ona na pětku to přežije. Film Pain, kdybych tam měl Shadow Sun, tak by dává z drona. Dobře, pohodě. Že ona... Nic se neděje. Tak druhá drona. Ne. Takže to druhá hodíme. Drona. To teď hodíme, ne, ať se to neplete, že... Pět plus hoď na toho Fire Warrior. Teď to znamená, že to nese intercept. Jo, že neinterceptla, jasně, sorry, takže Fire Warrior... Takže ten má se... Ani nevím, hoď to. Když to bude něco malýho, tak je prostě mrtvej. To je mrtvej určitě. AP minus 1, takže rozhodně na jim volti nefunguje APčku. Tak, jdeme na dalšího. Když tak jsi ty mrtvouky odklidíš až jo, potom, takže jo? Teď se jsem odhodil dvě už. Tak, a pojď další. Intercept. Dobře, intercept dobrý. To už ta šestka, mrtvá. Škoda. Co dál? OK, takže jde to do Fire Warriora. A ten sejmuje, rozhodně. Tak, jdeme dál, Dave, pojď, už to začíná padat, ale tak to má být. Aj, takže zase Fire Warrior, pojď ukáž, jaký jsi frajer s ním. Ne, tenhle Fire Warrior už takový frajer rozhodně nebyl. Tak pojď, ještě tam nějaký save máme. Intercept, OK. A drona, myslím, že padá. Padá na 5+. Dobře. A poslední intercept. A save? Ano, zase přežila. Zase save, dobře. A to byla teda první střelba tady od té drony. Kubo, co půjde dál na řadu? Jakoby já nedostřelím dronama, teda flamerama, takže asi už půjdu na mortary. Jo, se, takže myslíš teda flamery od crawlerů, že nedostřelím? No, žádný flamery už. Dobře, tak pojď, něco si řekni. Jo, každopádně já teďka by, ne, tak tady ten už nevidí a tady ten ale vidí. On je tam, kde jsou piva. Dobře, postřílíme tady tam, tady má jenom mortar. Ano, takže mortar se vystřelí kam? Do letadla. Dobře. Do Tiger Sharku. Takže nakolik to střílí? Na 4+, nebo na 3+. Co? Na kolik to střílí? Teďko na 5+, protože se pohnul. Ne, jenom D6 hlavně. Počkej, on se pohnul. D6 výstřelů, takže má 3 výstřely. A teď to máš na 6+, protože střílíš na Supersonic jednotku. A rozhodně nic. Další crawler? Další crawler, zase... Mortar? Na letadlo a Slugger na... Jasně, zkusí domáznout tady ty chcíplí kryplíky, který tam nemají ani ty drony. Takže D6 mortar. 3. A David zkouší, jestli tam je do 3 palců do drona? Zkouší, jestli mají feel no painy. Dobře, takže Kuba hází co? Teďka už na... Na morta? Jo, ano.
to je Mortar. Že Mortar hitnul dvěma ranama, teď ona 4+, síla 8 na tough 8. A ty to místu, že jo? No to víš. Black weapon, black weapon. A jo, počet. Reroll. Jedna šestka. Dobře, jedna tam je, AP minus 2. Tak co, Davide, kolik tam máš na tom letadlu? Co nečekal, víš, že dostaneš hned kapecku a pěle starty? To nečekal. Trojkovej stable nebo pětkovej invol. Takže máš pětkovej máš. Pětkovej invol. Minus 2. Tak pojď. Kolik? Jeden jenom? Jeden pět plus. Rozhodně sej. Tak Kubo, co dál? Ty 4 swaggery. Dobře, 4 swaggery a jdou teda do tady těch Fire Warriorů. Na 6 plus, nebo ne, na, promiň, na 5 plus, na 5 plus. No jenom já zasahuji na 4, že jo. Ale pohli se. A na 3 plus, takže dvakrát AP minus 1 save, takže dvakrát pětkovým. A Fire Warriory. A rozhodně se zachránili, to jsou docela tuhý frajeři tady to. A oni mají teda invul save 6 a tady ty mají 5. To je úplně jedno. Tak Kubo, co jdeme dál? Máš to ještě hodně. A kolik mají normální safe, protože si hodil jednu pětku, takže tím pádem by ti jeden umřel. Ne, máš čtyřkovej safe. Tady to advancovalo, tam to advancovalo, takže jediný Mortarion. Takže Mortarion lanternou to pustí kam? Asi hádám, že budeš ti prostřelit tady tu jednotku. Já přemýšlím, že jakoby to hodím na něj a prostřelí to takhle. A chceš prostřelit tady tu jednotku. Takže Mortarion svoji lantern pistolí střílí na tady tu zadní jednotku Fire Warrior, aby paprsek prošel přes tyhle Fire Warriory a zkusí je tam smáznout. No v podstatě jednoho vlastně. Takže jeden hit na tady ty. Rozhodně hit. Takže 2+. Dobrý. Invul tvůj hoď. Jenom jeden invul. No, jenom jedna rána pistolí. Rozhodně asi mrtvej. Takže jeden Fire Warrior tady padá. Tak to třeba dál. Tak a druhý Fire Warrioru. Takže hit. Rozhodně hit a 2+. Ne, ty vole. Není to Plague Weapon, myslím, takže ne, rozhodně nic. No a to je... Asi konec střelecký fáze? No na chargeovat na jeden model asi P20. A stejně bych tam... Proč? No, já bych to měl na 12 palců. No co? Při konsolidaci jsem už pak... Zatáhnu do kombatu ten zbytek. Právě. Já to můžu zkusit, ale a nevím... A to jsou pro tvé palce k dobrům. Já to zkusím, ale... Ty si nic stej... nestratíš. Takže Mortarion váhá nad chargem na posledního Fire Warriora. Jo, jak to teda jdu na něj. Tak pozor, máme tady Overwatch for Greater God. Který říká Davide, co? Že vše jednotky do 6 palců si vystřelí Overwatch proti týhle jednotce. Rozhodně. Takže což pro... znamená, že si vystřelí 4 Fire Warrioři další. S tím, že já mám za to, že Varšelači na ní nevystřelej. Protože... Protože má asi krátký dostřel. 15, to asi není 15. No, bude to o kousek, já bych to změřil, no. Bude to o kousek. Je to dál. Dobře, takže si opravdu Overwatch tady, může vystřelit. Je to 16. Tady to, ale tady to máme v rapidu, takže si vystřelí dvakrát na 6 plus, bohužel, protože nejsem Tausepta. Dobře. Nic. Nic. A teď je ten důležitý hod, ukáže nám Kuba dvě šestky. Prosím, ne. Staly se i horší, jakoby divnější věci, jo? Takže bych se nedivil, kdybych to hodil, ale... Já to nehodím, no. Tak Simle rozhodně ne, jako jestli ale můžeš, čas, můžeš to rerollnout. Pojď reroll, nejsi ten nevím, command point. Dobrý, takže takhle bych řekl, že asi končí Kubovo kolo a budeme tady mít teda morálku na Fire Warriory. Souhlasíš, Davide? Ano, tady tenhle neutíká, protože naše, oni mají bending a knife, tože znamená, že na šestku to automaticky pásujou. S tím, že tam byly 5 modelů, takže oni nemůže zdrhnout. Na šestku by zdrhnul, ale na šestku to ignoruje. Dobře, když to říkáš. S tím, že... Tady mi umřeli 6, takže to je... Máš morálku 7? Jo. To na nečisto. Měl bys si mít morálku 7? Ne, to je na nečisto. Jo, 7. Takže hoď na morálku, na ty dvě Fire Warriory. Já to je 5, ale to je blízko. Takže zatím 4 utíkají. Teda počkej, promiň, máme novou edici, už jsem to spletl, takže jeden ti utekl. Jde ho pryč, jeden ti utekl. A teď budeš na zbytek házet a na jedničky, dvojky ti utíkají další, takže třema kostkama a na jedničky, dvojky utíkají ti další modely. No, takže utekl jeden další. Dobře, a takhle bych teda opravdu řekl, že už je konec prvního Kubova kola. Máme tady tvoje první kolo za Tau, pojď nám ukázat, co jsi tam myslel. Nenapadlo moc dobře, čekal jsem, že tady vydrží aspoň o něco víc lidí. Tady si stál. Počkej, víc lidí. Víc. To doufám, že ne. Dobrý, nejsou to Tau, ale... Dobrý, pohodě. Oni si tady hodili malé jako
pohyb zpátky. Dobře, na pozici tady zůstali, stáli. A letadlo se mluvlo, je tady na tom, ale aby nechci, aby se mi zničila a spadlo, tak je tady. Nechci, aby nám tady padly Forge War mody, takže z bezpečnostních důvodů letadlo teda je položený tady, nicméně jeho pozice je definovaná tady tou base. To ten model vůbec nejde, to je, to je škoda, že to tam není, abych to jenom takhle otevřel. To víš, že jo. Já bych ho nechal zaplnit potom celou nový letadlo. Tak, přesně jo. Tak, dobrý, teď jsme se napohli a jdeme čarovat Tau. Nějaký... Tak já si tady prosím symbolicky hodím. Dobře, o, psychická fáze nic, dobrý, jdeme se asi vystřelit. Tak. První je Tau dobrý. Jo. Tady to má Invulse, kolikátkovej? Mortorium má 4 plus Invulse. 4 plus. Já ho asi chci, ničí se. Má bracket. Takže má 3 brakety klasické. To drona nemá nebo má? Taky má. A tady ty scrollery taky mají. Crawlery taky mají, ano. Crawlery mají taky bracket. Tak. Tady jenom připomenu, David je opravdu začátečník a tady ty věci některý prostě nemusí znát, jo. Nezná všechny nepřátelské modely a tak dál. Takže nám to rozhodně nevadí mu to připomenout a vám, co na to koukáte, to jenom prostě zdůrazňuju v tuto tu chvíli, jo. Takže... Já bych chtěl sundat jeho, ale nemůžu. Protože to je charakter, je vyšší tady... jiná jednotka. Tak zniš dronu? Nejradši bych střílil po Mortarionovi, ale radši si sničím tady tyhle ty Deathcrawler a zkusím je zničit. Jakou máš sílu zbraně na tom letadlu? Asi velikou, že jo? Máš 8, 7, 8, 6 a 5. Já ti jenom řeknu, tady ten Crawler má tavku osmičkovou a Mortarionovu sedmičku. Takže by se ti na ty střelby... jenom taková zajímavost, Mortarion už v líku na nový kodex bude mít tavku taky 8, nicméně v tuhle tu chvíli má pořád tavku 7 a to je mi doporučil, to rozhodně takže může. Všichni tady tyhle ty moje Pathfinder team střílí Markelighty na ně. Dobře, takže tam musí tu střelbu, co to půjde prostě. Takže máme tam 10 Markelightů. 8, 10. Doufejme, že něco chytnu. Tak, na kolik hituješ? Na 4 plus. Dobře, ale pozor, má tam miasmu, jo? Ne, nemáš, to by neprošla ta miasma, takže opravdu na 4 plus, jinak by to bylo na 5 plus. Fuj, už tam seš like, nestrašně. Takže na 4 plus. A to ukazuje, že občas něco taky trefí. Rozhodně tam na sobě máš... 4 plus, ještě 2 tam máš. To je jedno, můžu maximálně mít 5, takže... Marker Light mu dává takový benefity, Kubo, a maximum je 5, jakoby, ta nejvyšší level, takže... Takže 5 prostě stačí. Takže teď mám, nemáš cover, reroll jedniček, plus 1 do hitu, a ještě něco. Já bych to asi hodil a nějak bych to tím... Koukám, že vládu to moc nezajímá, no, tamhle hraje asi kartičky. Tam střílí, tak tam hází prostě battle cards, no. To je taková ta nezajímavá. Jeho zajímá jenom, když umírají ty tam, jako no, vládu. No. Ale asi burst cannon mi tam nedostřelí určitě. On si zkusí... Burskanone do ní a všechno vbyte do něj. Dobře. Jo a ještě plus on má seek mysli a díky tomu, že mám 5 marků, tak nestřílím na 6 plus tou raketou, ale balistikou toho letadla. Wow, tak to je zásadní kombo, který možná otočí tady tu hru. Tak, čím začneme, Davide, pojď? Já bych začal tím nejmenším a to je Burskanone. Tak se jdeme na Burskanone. Takže střílí Shark, Tiger Shark. A to je na tu dronu, nebo na tu Mortarionu? Dronu, to je Burskano, protože ten nedostřelí. Takže Burskano. Na druhé nejsou žádný Marker Lighty. Takže na 4 plus normálně. OK, něco tam prošlo. A síla zbraně kolik? 5 jenom, bohužel. Takže na 5 plus. Jeden safe. Bez APčka. Bez APčka, takže 3 plus na dronu. Kolik tam máme? 5. Takže rozhodně nic. Teď teda jdeme na to zajímavější část, že ty věci jdou do Mortariona. Tak počím. Takže, začnem tím největší. A přepalu, jsem zapomněl říct, že ho přepalu. V klidu, vůbec nic se neděje, Davide. Úplně v klidu. Takže střílím tím silnějším. Takže 2D6. OK. Takže 7 výstřel. 2, 4. Úplně v klidu, to počítej. A chceme vidět nějakou pěknou střelbu od letadla. Na 3 plus, sílou... Tak zatím 3 plus. Reroll jedniček, protože mám tam marky, díky marku. Ano, za 2 marker light, výborně, dobře, takže... Za jeden jenom stačí. Dobrý, OK. Takže asi všechno?
Jeden nevyšel, dobře, ale i tak je to slušná střelba. To je síla 8. Takže na 3 plus. Jo, on si ubírá život, protože jsem to přepálil. Dobře, pohodě. Že ten Riddle nevyšel. Jo, síla 8, takže na 3 plus. Mortarion má tavku 7. Tak, zkus hodit znova. Dobrý. Takže tady bych řekl, že se, kolik máš APčko a damage? APčko je minus 2, damage 3. Takže rozhodně by se ti vyplatil reroll za command point tady. Ty mu tam chceš ten flat 3 damage naspat. Tady mám větší, tady je D6 damage. Dobře, takže... ale flat 3 damage je statisticky lepší jakoby, šance, ale jak chceš, je to na tobě. Počkej, flat? Flat 3 znamená, že 3 dal napevno dává, že nemusíš nic házet, prostě víš, mu dá, víš, že mu dá 3. No tak já to rerollnu, takže... Výborně. Takže 4 save. Akumata má 4 savey na 4 plus invul. A rozhodně nechce vidět žádný 1, 2 nebo 3. 4, 5, 6. No víš jo. Takže 6 wundů na Feel No Pain. Já asi jeden reroll. Rozumný. Bacha, budu střílet ještě víc věcma. To mi jedno. Takže jeden. Nevidím, bohužel. Jednička. Takže 6 na Feel No Pain. Na 5 plus, pořád ještě hrajeme podle kodexu, který je platný od 8. edice a Feel No Pain jde na 5 plus, není nějak jinak zprasený. A Kuba rozhodně dostává 5 wundů na Mortarion. Co tady dělá ta pětka? To je Marky. Jo, Marky Blight, dobrý. Takže Mortarion je na 13 životech. Když se tím k sobě kostičky, protože David ještě bude střílet dalšíma věcma do tebe, když se tam zatím 13. Jo, počkej, co tak, abych to viděl, prosím tě, to dej. 6, 12. A ještě jednu, 13. Tak, dobře, a David pokračuje se svojí střelbou. Takže střílíme misopodem, 4 výstřely na... A jedině, jasně, reroll jedniček. Reroll jedniček, ale tak je to dost podprůměrný teda. Takže... Takže dva prošly, dva prošly, 7, takže na 4 plus. 1, HP minus 1. Takže 4 plus save pro Kubu a damage. Nic. Tak, rozhodně save. Tak, dvakrát D6 damage, teda výstřelu dvakrát D6. Výstřelu. To se furt dá ještě. Můžu říct, ještě už nemůžu. Ne, už jsem si nerolovat, takže už nemůžu. Takže 6 výstřelů. Tak, a je to na 4 plus. 3 plus, protože promiň, ty abych marky. Promiň, dobře, síla. Síla 6 jenom. Takže na 5 plus Wundro. Tak pojď na 5 plus, zkus to, třeba to padne. Bohužel, tak dvě kostky, dva. Je to statistika. AP minus 2. Takže čtyřkové inu. Opla. Nevidím tam, Kubo, promiň. To byla na postaci. Jeden prošel a devič. Mám to přehodit. Jo. No, tak to jsi nepomohl. Tak, dobře, a devič? A devič je 2. Takže dvakrát Feel No Pain a Kubovi to dneska nejde. Takže Kuba klesá u Mortariona na 11 života. A čím ještě vystřelíme, Davide? Já uvažuji, asi nejlepší možnost je vystřelit si mi se teď, když mám... A to vystřelíš vším, jako by to úplně jedno, to záleží na pořadí akorát. Je to 6 výstřelů. Čím střílíme teď? Seek Mislema. Seek Mislema, dobře. Tohle bídíš? A, takže na 3 plus, OK, síla zbraně. 8. Takže 3 plus. Dobře, 3 save in AP. AP minus 2. Takže 4 plus invul. A Kuba nic nesaveuje, Kubovi se hodně nedaří v těch savech a damage kolik? D6. Takže 3D6 a tohle je dost důležitý. Takže 11 wundů, Kuba, pojď, ukaž nám, jak funguje Dead Guardi, starý Feel No Pain. 11, jo. 11 je hodně, ale už jsme viděli horší, že si vysejoval. Pro zajímavost, ze 17 Feel No Painu vysejoval Kuba 16, teda vyfíloval. No, říkám, že se staly horší věci. Tak pojď. Já tam Feel No Pain na 5 plus. A šestku. Jdeme na to. Něco tam rozhodně, ročně Mortarion není mrtvej. Takže 8 života dole, ale na 3 životech Mortarion. Tady tomu zachránilo prdel ten Feel No Pain. No ale zbud budem střílit, ale asi mu to nic neudělá. To bylo ostříleno teda letadlo? Letadlo je Tiger Shark dostřílel, dobře. Ku podivu, za těch hodně bodů se zatím vyplácí. Uvidíme, jak to bude dál. Tak, oni... On tam vidí rukou, no, tak já nevím. Takže jeden, že si vystřelí, jo, teda? Jeden vystřelí, není asi v rapidu. To asi určitě ne. Není to, že...
Druhý střel. Netrefil. Netrefil. Zase trefil. Ne, jo, máš jo, marker light, takže bys měl 3 plus a teďko na 5 plus. Síla 5, no. Okay, takže na 5 plus, Mindrol na Mortarion. Nic. Ok, nic. A... Oni nevidí, oni nemůžou střílet. Takže já myslím, Davide, konec tvýho kola. Je to tak. Tak, Kuba si pohnul ve svém druhém kole. Napočítali jsme nějaký primary objective, Kuba zatím na ně má zatím převahu. Kubo, ty jsi tady neudělal žádný úplně velký pohyby, tady šla akorát 2 jednotky sem. Jenom připomenu, to letadlo pořád stojí tady, jo, neleží na zemi tamhle, je tady na tom, na té basece. Takže proto asi tam Kuba posílá tady ty 2 fly jednotky. A mariňáci kapujou, crawlery stojí, Mortarion taky stojí. Určitě? Jo. Dobře, no, tady určitě taky stojí. Tady byl pohyb asi bez advancu, myslím, že jo, Kubo? Nebo s advancem? S advancem, dobře, pohyb. Crawler stál. A mariňáci pochopitelně taky, protože nebo to jenom bylo na advancu, nebo... No, to asi nehraje roli, prostě. Jenom. Dobře, jdeme na psychickou fázi. Jo. Tak pojď. Tak si začaruj. Tak čím chceš čarovat? Hádám, že Curse of the Leaper tady od toho Demon Prince na toho no. Tiger Sharka asi nebude moc dobrá, protože tu 9 na kostkách nehodíš prostě. To ti tam asi nepadne. Takže já na něm můžu, já mám smite, jo? Rozhodně máš smite. Takže dám asi smite. No. Takže Demon Prince smite na Sharka. Jo. Vyčaroval malý smite, D3 damage. 2 wundy. Takže Shark se dostává na 15 života. Což je furt dost a není ani skozený na braketu. Mortarion asi smite neudělá. Ten asi ne. Ale tam může. Jo, takže na drony. A bacha, on je skriplenej, ne? Nebo... No, ten na ten smite je to jedno. Jo. Takže Mortarion ani neko, smite. Ani nekouzlí hůř? Ne. Škoda. Takže smite na ty drony. Dobře. Není to nejbližší jednotka. Nic. On je nejbližší viditelná. Jo, aha. Stejně nic. Na 5 si vyčaroval smite. 5 je vyčarovaný smite. Malej. A jo. Takže D3 damage. Jeden wound a drone měla mít feel no pain nebo nemá? 4 invul mají. Tohle je mortal wound. Takže žádnej si. Takže jenom je feel no pain jestli máš. Nemám. Tak jedna wound drone je teda vrchu. Škoda, kdyby mi spadla 6, tak jsem všechny. A vlastně ještě na něm si můžu vyčarovat miasmu. Dobře, takže Mortarion na sebe chce dát miasmu. Ano. Zkusím a je tam... A rozhodně tam miasma je. To znamená, že pro tau hráče to je minus 1 na hit při střelbě na Mortariona. Jdeme asi na takže tu střelbu? Jdeme na střelbu. Protože tady ten Demon Prince je hodně daleko, aby si na někoho cokoliv udělal. Takže... Zastřílíme si dronou, nebo spíš zapálíme. Ano. Drona s flamerama si vystřelí na tajty. Na ty Fire Warriory? Nevím, kolik jich tam je, protože nevidím. Vypadá to, že 3 by tam měly být, ale mají tam 2 drony. Takže 2d6 výstřelů za flamer. To znamená 7 výstřelů, to je takový ten klasický průměr, když se háze 2d6. A je to auto hit a bude to 2 plus s drenalem jedniček, protože je to plague weapona. To je všechno. AP minus 1, to je 2, 4, to je 7 hitů na 5 plus, ale ty můžeš interceptat. To nemá asi smysl. Jak chceš, můžu hodit feel no pain, ne při interceptu, takže by to rozhodně pak smysl mělo, kdyby ti to padalo. Na 5 by to muselo, a ona může jenom jedna drona a druhá drona nemá to, ta instantně umře. Dobře. Ta nemá. Takže to je kolik, 6 nebo 7? 7, 7. Na 5 plus to asi jsou mrtví, ale to je jedno. To asi jo. OK. Kdo střílí dál, Kubo? Vlastně oni stáli kroleři, takže si můžu vystřelit s mortarama. Ano. A já to vystřelím do toho letadla. Jasně, takže do vajčárka. Můžu hodit oba dva najednou. Určitě hodit oba dva najednou, to není žádný problém. Takže počet výstřelů je 10. Je 10 výstřelů. A na hit máš minus 1, protože je to super sonic. Takže je to na 5 plus. No,
tak jenom 3. A teďkon síla 8, natavku 8, to znamená 4 plus pro tebe. 1. 1 save. AP minus 2. Takže... Nevím, kolik máš safe na letadlu. Trojkovej, takže pětkovej inu. Takže jeden pětkovej inu. Jeden je takový. Na zemi to neplatí. A tohle rozhodně je málo, co se hodilo. To je jedna, D6. Tak damage D3. Dva. Dva bundy. Takže seš na 13 životech? Jo. Ale furt jsem na horním parketu. To rozhodně. To furt jo. Tady to jsou tady ty dva krole. Máš tam ještě dva slagry. Já jsem zapomněl ještě s jedním. To nevadí, máš ještě dva slagry na těch krolerech. Ty stejně dostřeli jenom na něj, nebo vidí? 8 výstřelů, no jistě, no to hodně. Takže 8 výstřelů hází Kuba za dva slagery, tady na těch krolerech. Je to na pětky a znova na pětky přes síla jenom 5. Takže na to není, takže 3 výstřely, to na 3 sejvy AP minus 1. Takže 4 plus. Čtyřkový? Jenom jeden prošel. To je dobré. Tak, Kubo, co dám? Můžu ještě s jedním krolerem a myslím mortar. Si další mortar do to. Takže to je do šárka. Do šárka. Je 6 výstřelů. Dva výstřely. Nic moc. A je to na pětky. Jeden prošel. 4 plus. No, a tohle je rozhodně málo. Nevadí. Mortarion se obávám, že asi nedostřelí nebo dostřelí na ty drony. On má 18. Palců. A na drony si vystřelí. Dobře. Jenom na jednu, tady to jsou dvě samostatné drony. V pohodě, tak si vystřelí na to jednu jenom. Takhle, no. OK, takže jeden výstřel na 2 plus a 2 plus. A teď nějaký tu invul na té droně? No, to má si vysoký AP, co? Vysoký. Takže čtyřkovej invul se. Takže invu a to je málo. To nevadí. Dobře. Máme tady Kubo ještě něco, co nám může vystřelit? Mariňáci asi nevidí, možná jsem nahoru, nevím, ale skoro bych řekl, že ne. Ty dělali Q, teda... Jo, oni dělali akci. Teda... Dobře, jenom takže... Jenom když bych řekl jo, tak ty dělali Raise the Banner High, pak spolu dělali Raise the Banner High a, oni a další. Dobře. Tím pádem bych řekl, že je konec tvého kola, teda počkej, ty chceš asi charge face. Chargeovat si rozhodně. Dobře, promiň, já jsem přehrý. Takže Demon Prince. Takže Demon Prince je na letadýlko, nebo na šárka. Tak, když bude stát Demon Prince tady, tak je do 5 palců výšky od basky, to znamená, že mu stačí nějakých 4-5 palců charge. Ale pozor. David si může vystřelit Overwatch, jestli chce. Samozřejmě, že si ho vystřelit. Dejme mu šanci. A jelikož je to vehikl, já používám stratagem, že nestřílím na 6, ale na 5 plus. Výborně, to bude zajímavý overwatch. Takže prosím, schoď mi tam jenom na těch červených. Pohodě, command point role, Vláďa se o to postará, je užitečným členem týmu. Takže jsem 8. Knecht hry. No, naše Knecht hra je takový zajímavým směrem, ne? 8 výstřelů na 5 plus, takže 2 výstřely slabý. Dobře. Pětková síla, takže 5 plus, takže asi stejná. Jo, ne! Výborně, jeden, bez APčka. Bez APčka, takže Demon Prince 3 plus save prochází Feel No Pain na 5 plus. Takže na 7 životech tady ten Demon Prince a Overwatch ještě stále pokračuje. To a ještě bude hodně. A když jsem ho přepálil, je přepálený Ford? Já nevím, to mi řekni ty. No to já právě nevím, jak tady ta mechanika. Tak je třeba furt přepálený, já nevím, Davide. Ne, každý kolo musí přepálit, takže to přepalovat nemůžu. Já jsem ho začín ve svým prvním kole ho přepalil. Hej, a to je nějaké druhý... třeba furt přepalil. Ne, počkej, to je druhý kolo. No, je to tak druhý není přepálený, takže střílem. Takže... Takže čím střílíš teďko? Jonkanonama, to je to hlavní dílo. OK, kolik výstřelů? 6. Výborně. Na pětky. Takže a síla nějaká veliká? Síla 7, jelikož jsem to nepřepaloval. To je 3 plus? Jo, sorry. Oba dobře, dva. APčko? Minus 2. Takže pro tebe 5 plus, 1 save, damage. 2. Takže flat 2 damage, 2x feel no pain. Ty vole. A rozhodně 2 procházejí. To vypadá nadějně pro mě. Tak. A jdeme dál, střelba rozhodně nekončí Overwatch. Takže pak tam máme mistlpo, to jsou 4 rány. Jedna prošla. Dobře. Když já bych možná mohl hrýrou, když to tam máme ještě. Jo,
myslíš, kolik má tavku? 7? Šestkovou, šestkovou tavku má Demo. Tak já přihodím radši u tohohle toho. Dobře, to je za command point, používá. Dobře. Ano, pobel mi jeden command point, díky. Tak a síla? Síla 7. Dobře, takže 3 plus. Dobře, pro tebe jeden save, máš 5 plus i 0, ale nevím, kolik máš APčko. AP minus 1. Takže 4 plus máš save. OK. Tak nic. Co dál nevidím? 2x D6. Výstřelu. Dobře, pojďte to poslat. Je to blast, ale tak to asi teď nic neznamená. To je teď úplně jedno. 6 výstřelů, to není špatný. Tak, na jakou sílu zbraně to máme ještě? 6 kovou. Dobře, tak zkus 5 plus a pak 4 plus. 5 plus a 4 plus. Bohužel. Co tam máme dál? Kuba začíná být spokojený, protože už ví, že asi dočaržujem. To je bohužel vše. Dobře, kolik máme charge distance? Jsi hodně dvě jedničky. Tak máš furt drevo, dobře. To je to asi jednoznačně. Demon Prince dočaržoval. Tiger Sharka. Tak, jelikož to je jediná jednotka, co dočaržovala, jasný, že asi budeme začínat souboj u toho Demon Prince. Máme teda na něm 7 útoků plus 1 na charge, takže celkem 8. A je to na 2 plus. Z rerolem jedniček, protože Demon Prince reroluje sám sobě. Síla 7, to znamená, že 5 plus. Ale tohle kombo vypadlo velice pěkně. AP minus 2, to znamená... Já mám trojkovej save. Takže 5 plus save, Davide. 4x 5 plus save. No, není to špatný, tak 4 wundy. A ten fight, a kolik... Flat 2 damage. Tak já zkusím ještě jeden reroll. No, dobře. Nic. Dobře, takže si... Čiže já ti odeberu teda command point. Tohle odeberu. Jo, dobrý. Tak, a David teda klesá na... Nevím popravdě, kolik jsi tam měl? 8. Klesá. Na 8 životů, dobře. A už asi bude na horším bracketu. Měl 12. Samozřejmě, že budu. Už je to hodně, no. A... Tak máme tady druhé kolo armády Tau. Tak Davide, prosím tě, řekni nám, protože jsem se musel na chvíli odběhnout, co se stalo. Tak, on mi tady vyčistil celou tady skupinku tady těch Fire Warriorů. Pohnul se sem, načaržoval letadlo, to uletělo tamhle. A přišel ti Deep Strike. A jo, Deep Strike, jeden Deep Strike tady. Tady tyhle, jelikož je to Farkslide enkláva, tak mají veterány, to jim přidává jedna do hitu. Plus tady mám stratagem, na který se ještě strhnu body. Že mu to přidává jedna do hitu. Jasně. Dobře. Můžeme vidět, že jsi i v bývalé soupeřovo deploy zóně, nebo furt současně, ale už... Tady mám support hazard team. Hazard team jenom plus drony. Jasně. Tady jsem vyhodil dvě HQčka. Ty zkusí udělat nějaký bordel tady na chlor. Na Titan, nebo zkusej odstranit tady tyhle ty. Ještě dobře, uvidím, ale asi oni spíš budou chtít odstranit je a oni půjdou sem, protože oni na nic jiného nemůžou střílet. Jasně. Že nevidějí tady tohle vozidlo. A plus, tady jsem vyhodil je, nemůže na ně střílet, maximálně to drona, jsou v kavru, minus 1 na hit. Za to, že jsou to stoutsujty, takže a má invul 4, invul, takže by možná tam mohli přežít a já bych mohl splnit misi. Jasně. A čtvrtinky. Tak dobře, tak pojďme dál. Chtít markovat jako první. Dobře, rozházím marky. Tady ten má jeden z mých tady jeden z těch má controlling, takže tyhle tyž těhle těch 5 markov dronů střílí na 4 plus. Já jsem ještě pokusky. A budu házet Markolighty na něj. Rollera. Ano. Na 4 plus, takže máme tady 3 marky na něj. Dobře, označ si je. Tři marky. Tak. Tím jsem fallbackoval z toho vlně a čarna, takže nemůže střílet? Nemůže střílet.
pojď dál. To mě docela mrzí, protože jsem spolehal, že se to nestane a bude moc dál. Ale co se dá dělat. Dobrý, pojď s tím teda, co střílet může. Takže oni si vystřelej vším, co mají do něj. Dobře. Mám počka. Ne, do něj nedostřelej už je, takže do něj, do toho crawlera. Dobrá. Takže, jelikož jsou to komandři oba dva, takže střílej na 2 plus. Já se jenom rychle podívám. Kolik má? 3. Takže 3 výstřely. Ano. Na 2 plus. Rearo, jedniček, díky. A Markelightum. Jasně. Síla 8. Toughness 8, takže na 4. 4. Takže nic. Já jsem a to už je jedno teď. Já jsem na tomu jednotku mohl chodit něco. To nevadí, to je třeba si hlídat, prostě chyby se neodpouští. Hlavně já ne. Hlavně s takový scumbag malej jako Kuba. Nevadí. Tak pojď s tím, já jsem měl 2 výstřely, do prčic, tak nic. Jestli ti soupeř povolí, tak si je dohod. Ale je to na něm. Jenom 4 výstřely plus. Tak jdem na to. Takže střelba. Já budu hodnej, víš co? No tak jo, nic. Budu hodnej. Dík. Tak, dvě navíc jenom se. Takže 2 a 4 plus. Říkal jsi, že na 4 jsou tyhle výstřel? Nebo ne, mají footballistic skill 2 plus. Dobře, dobře, pokračuj. A ta dvojka je určitě místo 6. AP minus 4. Takže si hoď invulku bí. Na crawlera, jo? Jo. Jenom jeden, ta dvojka netrefila. Aha. Takže hoď tak znovu. Já to hodím znova? Takže hit, kolik damage? D6. Tak hop. Nebo počkej. Nebo ne, hoď to. Když se chceš, můžeš to dělat? Hoď to. Takže 2. O, tak to je v pohodě. Tak si ukáž. Filupy, no nic. To je teda v pohodě. Takže je na jednom životu, jestli se nepletu. To je Marko Light. Jo, sorry. Není čím je. Počkej, já najdu. Jaký zlobr. Dobře, tak jo. Ještě 10 života, to je v pohodě. Ty jsi teda moc nepředvedli, čekal jsem od nich víc. Takže asi drony předpokládám, střelíš do videa. Nemám střílet, co drony. Tak dobrá, tak pojďme na... on ještě, to byl jenom jeden, druhý ten má jenom 2 ty zbraně, protože má 2 systémy. Tak šup. Takže taky do něj teda. Jo, všechno do něj. Takže hity. 4 plus, nic. Vaj, vy mě klamá, zklamete. 4 kostkama hází D3 výstřelu. Ano. Na koho? Taky na ní teda. Ne, oni nemají range, oni mají range jenom na ně. Takže na poxíky. Tak pojď. Ježiš, ty mají topku. Ani nevím, kolik jsou 3. Tahle kostka byla, takže to je... Takže tohle jsou 3 výstřely, tady to jsou taky 3 výstřely? Jo. A tohle jsou 2. Jeden, jo, sorry. Takže... 9-10 výstřelů. 10 výstřelů. Na 4, bohužel. Takže 4 hity. Síla? 8. Takže Kubo, hoď invul na těch poxíkách. Pozor, já teď mám kysavka. Jo, kolik? Kostek? 4. 4. Střílíme teda. To ale počkej, oni invul nemají. Feel no pain mají. Oni mají jenom feel no pain. Takže tak šestkovej, že jo? Nebo pětkovej mají? Pětkovej mají. Takže 2 jsou mrtví. To třeba tam ty tepe, no. Ale první jednotka mrtvá. Tak, drony nestřílí, si říkal? Ne. A tím pádem jdeme dál. Tady máme... poslední záchrana. Jasně. Že to je třeba... A do čeho teda střílíme? První výstřel má Mark Lighty. Já chci pět do té drony. A pět do nich. Do koho? Do těch krolů? Ne, do toho, na toho Marta. Mám jasmu. To znamená co? Že máš AP minus 1 na hit. Minus 1 na hit, ne AP minus 1. Teda minus 1 na hit. Pohodě, pohodě. Takže střílej na pětky. Tyhle, to se mi nelíbí. Takže chceš si to přerozdělit, soupeř ti řek, že u Mortyho máš minus 1 na hit. Já bych
to teoreticky, já bych potřeboval sundat. Dobře, tak to na něj práskni. Práskni to na něj a uvidíš. Já to všechno hodím na něj. Zkus. Dobrá. Uvidíš. Takže něco tam je. Čtyři hity. Takže čtyři marky na něm. A máš tady a tři životy, to pojďte. Ale aspoň bude dole. Takže tady ty má tři, takže nebože vystřelej. Tři a tři, to je jedna. Vidíš všechny. Koho teď střílíš? Když tak říkej, co děláš. Jo, sorry, takže on, jeden tenhle ten střílí do něj. Takže do Mortoriona. Dobrá. Dělal stejný počet výstřelů, ten druhý jde do něj. Ano. Do drony teda. Do ty drony a tady tenhle ten budou dva výstřely do něj a jeden do jedného. Takže dva střílí do Mortyho a jeden do drony. Takže dva do Mortyho a jedna do drony. Tak, takže jakože tady máš dva výstřely, jeden dva jdou sem. Tak odstřílej toho prvního teda. Tak střel. Nebo můžeš ty dva, co střílí na Mortariona, můžeš odházet na nás. A ti ušetříš čas. Jo. Ne, to oni nemají stejný profil. Dobře, tak hoď prvního. Na dva plus. Reroll, jo, reroll jedniček. Nice. Takže však síla? Síla, jo, já jsem zapomněl říct, že to přepaluje. Hej, jedno. Tak jestli to přepaluje, tak je to síla 8. Na níž, že jo. Zrovna ty přepaluje, nepřepaluje si, jsou fakt třeba si hlídat. To je paniš, který... Takže to bere nebo ne? Ne, neberem. Okay. Protože že pohodu, jako když by tam bylo hodně jedniček, tak to není přepálený a zase tam jakoby rozumíš. Jo, proto jasně, říkám jasně. Pohodu nikdy, tohle z toho. Jasně, ale teďka ty bere na sílu 7. Takže na čtyřky. I tak by to skoro nic nezměnilo tohle. Takže 4 sejde kubí. AP minus 1. Oj. To je hodně blbý. Musím si kouknout, kolik má pan. Máš čtyřkový inmul, jestli se napletl. Ano, čtyřkový inmul to takže vím, si damage si mám ale kolik mám save. Save mám 3 plus, no, takže... A pro minus jedna tam bylo, takže 3 damage si dostal. Třikrát fuel open. Třikrát, ty vole, ale počkej, já jak mám... Ještě bude střílet jeden do něj. No hoď si tři filmou pejny. Teď je problém, protože já jakmile nesím ani jeden, takže... Tak ti umře. Je to je vlastně jedno, kdy umře. Jestli umře, tak umře. Takže je mrtvý. Nebo víš co, já to zkusím for fun rerunout. No dobrý, je mrtvý. Výbuch? Nemá koho zranit, on moje nezraňuje. Jo, ok. On zraňuje jenom... Ne, Nurgle. Tím pádem ten druhý jde do ní, do té drony, 2 plus, bez benefitů žádných. Jasně, má, počkej. Jo, mají mají benefity, 2 plus, jakoby, jo, že, ale mají přehozí jedniček na Bundrolu a Hitrolu, díky speciální. Takže tohle. Teďka střílíš na dronu? Ano. Síla 7. Toughness 8 nebo 7? Drona má 7, protože já se rychle kumu, ale myslím, že 7. Takže na 4? Ano, 7. Vše horší, ale 3 savey. Když to zase přepálil, tak to dopadá. 4 savey, promiň. AP? AP minus 1. Ty vole. To házíš jak trouba. Dobře, tak tohle kolik to má damage? Jeden. Takže tři filmy pejny. Rozhodně jeden. Takže dva. Kolik máš životů kubů drona? Já to tam hodím. Deset, takže na osmi. Jo, 10. To moc neudělalo, takže dva plus, jeden výstřel. Reroll jedniček naštěstí. Výstřel za koho? Za ní. Já jsem dělal, tady tenhle ten střílel dva na něj, jednu na něj zbraní. Jo, ok. Síla 8, takže 3 plus, trefa. Či jedna AP není? AP minus 4. Takže si hoď invul, Kubi. No, tak to má. Takže, kolik damage? D6. Noč. Takže 4 filmovou pejny.
Ty vojo, mě ty filmy nevíte vůbec nepadne, já to hodím tady. Rozhodně 3 damage. Takže má jenom 5. Ona pak si vystřelí tahle ta tureta. Ano. Do... Tady ten záchod vystřelí kam. Je to SM, má to SMSky, to znamená, že můžu střílet přes překážky. SMSky, pošle. No. 4 slabý výstřely na 4 plus. A to se hodí, když ti vypadne kostka z ruky, se přehodí. Takže to je síla 5, takže na 5 plus. Jeden safety. Bez APčka. Co padlo? Dvojka. Damage 1. To bylo dobré. Bedne jsem. Jo, dobrý. Tak feel okay, no. Ty vole. Ty, proč mi to nevíš? Trošku jsem ti skrypl, no. Takže, co dál střílí? Myslím, že je to z tvé střelby všechno. Všechno, ano. Takže tím pádem já... Zkusím čáč. Kde? Ta už chce čarže. Tady ten potřebuje 9 a tady tohle to 13, takže... 13, takže jenom on charge. Myšlička, on nemá tu zbraň. Takže on nečarže. Pardon. Počkat, chargeovat můžeš i bez zbraně, nebo co jde? Jo, ale já nemám jinak jakoby damage, že... No, většinou proto tam nečargeuje, proto jsem se... No, ale tady tam má zbraně na mílíčko, ale je moc daleko. Jo, dobrá. No a to je konec osmého kola. Takže nedočas. Tak, konec kola číslo 2 za armádu Mňau. Třetí kolo. Konec pohybové fáze Deadguardy. Takže co se stalo? Drony, předpokládám, Kubi, advancovaly? Takže, ne. Tak povídej, řekni mi to ty. Takže dobře, jo, takže drony se pohly normálně svým pohybem tady k tomu. Pointu číslo 3 a tady té velké skupince Tau. Dobře, jedeme dál. Demon Prince prostě jenom pohnul blíž k tady tomu. Tady ten Demon Prince pohnul blíž k tam těm, nevím, jak se jmenuje. Jsem opuštěným prostě. Dobře, co se stalo dál? Crawler, který byl tady, tak jsem se pohnul sem, abych mohl zkusit vypálit drony a načarčovat a loknout. Ano. A tady byl určitě další velmi důležitý pohyb, co udělají tyhle ty dva crawlery. Pohnuli se tak, aby zaterasili cestu nebo i střelbu. Tady té příchozí jednotce smrti. A tím pádem to je z pohybové fáze všechno a my jdeme na psychickou fázi v kole číslo 3. Tam ten má 7 kusek, tady ten má miasmu. Takže tady ten si udělá smite na ně, protože ano. Asi miasmu úplně nepotřebuji. Tak ho. Vidím trojku, co je druhé. Tak rozhodně hit. To je... Počkej, teď jsem tě nepochopil. Ne, já jsem neviděl druhou kostku. Ne, dobrý, jo, jde, 3. No, 3 damage. Máš 3 drony prdeli. Tohle. Takže tři krásní droníci opouštějí bojiště. On dal si 3? Jo? Ne, 2. Ještě jedno. Tak, druhý princ démonek. Mortarion je mrtvý, ten to nepřežil, nerozchodil, je to trouba. Tohle to má toughness kolik? 4 předpokládám. Takže kdybych chtěl dát Cures of Relief, protože bych musel hodit 5. Tak zkus hodit 5. Ne, já zkusím spíš smite asi. Tak si zkus smite. Dělej si, co chceš. Dál smite, je tam. Dál tam smite. No, za jedna. A kolik mají životů? 2. Každý 2. Tak, rozhodně žil. Já ti tam dám jednu. Tak a to je z psychické fáze Deadguardy 6. Takže jdeme na střelbu. A jdeme střílet. Já si jdu lepo sem. Začneme asi tady, tady to je jasný. Tak kde chci říct? Tenhle jste Mowler. U tady Crawlera si vystřelí Flame Ray do Drot. Ano. Slugger si vystřelí... Do koho pak? Tak to je vlastně asi jedno, asi do těch dron taky. A dobře. Ten Mortarion, teda Mortar. Morty Horion. Si vystřelí tam. Ano. Do toho letadla. Dobrá, takže střelba je rozhozená a jdeme na to. Takže.
2x D6 na flamery. Takže 6? To je, no, takový průměr, no. Autohit a teďka, no, asi jsem... Tapnes, těch dron? Dobře, takže tady vidíme, že tady je 5 saveů. AP minus 1 kůží, že jo? Ano. Tak, 5 saveů, AP minus 1. Jo, ta čtyřková tavka. Ano, takže 5 saveů, AP minus 1. Takže ty máš na ní tavku? 4. Počkej, tak tím pádem je tam jen tohle. Takže 6 saveů. 4-kový invu, takže 4-kový invu. Tak, hop, hop. Tak, to je docela dobré. A je mrtvá jenom jedna drona. To bylo hot na prase. Tak jdeme dál. Tu druhou zbraň, kterou si prorokoval. Slager. Takže bum. To jsem hitnul. A teďka, no, dobře. Takže rozhodně nic. Tak to nic. A Mortyho kanon tady do toho, co má představovat letadlo. Na toho šárka nebo jenom D6, že? To je poprvé, ne, vlastně ne, ještě předtím jsem měl 6. Tak, a tafne z kolik? To je... Počkej, on střílí na 5. Já mám sílu 8. Na 5 střílí. Jo, jo, ano, ano. Sorry. Takže jeden hit? Ano, a... Na 4. Dobrý. A, takže jde APčko nebo není? AP minus 4. AP minus 3, teda 2. Promiň, 2. Teda 2. 2. Tak, takže 2. Pětkovej save. Takže D3 damage. Jo, D3. 3. Za 3, oj. Oj. Švestkin zíbite. Ten už je na nejhorším profilu, ne? Je, jo. Tak. A to máme odstříleného tohle. Moulera? Teďka můžeme vlastně tady toho třeba... Co ty mariňáci půjdu? Ty nedostřeli? Ty dělaj... Raise your banner high. Dobře, jdeme na dalšího Moulera. Takže tady ten crawler, zase flamery, ale tentokrát to dám do něj, do tohohle, toho, já nevím, co to je, jak se jmenuje. Prostě do tady toho modelu. Dobře, takže 2D6 výstřelu, hop, hop. Ještě Slager, ten střelím do těch dron, na ten Mordor. A do jakých dron? Jsou tam dva typy dronů. Já nevím, jakých jsou, co, kde, kdo. To jsou Shield, tohle jsou Marky. Do těch Shield třeba. A jenom si potřebuji změřit, protože na 12 palců tam jsem, tak jsem. Jsem do prčic. Takže nic. Takže Mortar. Půjde asi do tohle, ne? No. Na, já bych... Vystřílej si tamto. Tak jo, do tohohle pustím. Takže Mortar jde do tamto. Takže Flamery, MD6. Takže docela dobré daka. Autohit. A teďka to. Takže kolik má Tafnes? 5. Já mám síla, počkat, já jsem na prvním, takže síla 7. Takže 3. Tak to je naštěstí dobrý. Takže 6. Takže 6 saveů. AP 1, takže jsem na 3 plus. Kolikže? 6. 6. Takže tady tohle a... Takže 3 damage. A drony to můžu asi chytit, ne? Ne, ne, já už jsem to házel na ně, to bych musel první interceptit. Takže, takže dostal za 3. Jo, jo, to 3. Že on je na dvou životech. Dobře. Takže teďka Slager. A můžu přehodit klidně, tady to hitlo. Teďka mám sílu 5. Ty máš na dronách... Tak dnes 4. Takže tohle z toho. 2 savey. AP minus 1. A to bylo tady naší... Na ty shield drony, přesně tak. Takže 4-kovej invul. Takže dvě drony asi okoušky budou ještě. Já si nejsem jistý, jak to je s tím filmem, ale to asi není, takže... Tady ty dvě.
A ještě mortar. Ten šel tady do nich. Tady do těch. Takže jednou je 6, 2. Dva. To je dvacítky a to je osem. A to je minus dva. Na co jsi střílel? Na to. Já mám sílu 8. Tohle má ta stavku 5 taky. Já mám sílu 8. Jo, já jsem. Takže a minus 2. Takže to jsem na 4. Jedno. 4 invul. Samozřejmě. Takže ten mouler je odstřílený. Další mouler. A dalšího, takže flamery. Jako vždycky tam. Yes. Slager dáme taky do něj a mortar zase do něj. Dobrá. Tak hop, mi pop. Takže flamer. No, šest. Statistika. Hop. Auto hit. A ty má a to jsem. Takže pět saveů. AP minus jedna. A to bylo do něj. Jo. Takže 3 plus save. Oh. Takže je mrtvý. Můj warlord umírá. Dobře. Já myslím, že je warlord. Tím pádem teď nemůžu vystřelit slager. Protože... Máš slajdo warlord? No. Jo. Dobrá. Každopádně můžu vystřelit jenom mortar. Ano. Takže jedno jde 6 mortar. Oh. Jestli to teď padne, tak ty bude dobrý. Docela dobrý. Takže 3. A já mám sílu 8, ty máš... Stavme zpět, takže na trojky. Na mám. Takže 3 savey, AP minus 2. Tak pojď, to musí padnout. AP minus 2, takže 4. A rozhodně save. Takže krolery jsou odstřílené. Díky. Mariňáci, předpokládám, dělají raise the bar. Hi. Tak. Ale ještě tady mám. Jdeme na ty droníčky. To počkat. Tak, ale teď tam mám jenom dvě, takže bych zkusil tou horší. Ano. Tou horší si vystřelím na ně, na ty drony. Takže ho. Takže 2D6. 100. 10. A ter to tam. Takže paní, já se teďka horším. Takže mám sílu. Mám kolik životů? 4. 4? Takže mám sílu 4, no. Každopádně zasahuji normálně na 4. To je docela prasácký, jo? Nevidím ještě tady jednu kostičku. Tady je to rozhodně nic. Je to Black Weapon, Gerero. A tohle to. Mám sílu 4. Kolik ty máš na nich tavku? 5. 5, na no, dronách. Takže... Jo, na dronách, to je 4. Takže 4. Takže no, takže 2. Takže stejně 2 savey. AP minus 1. AP minus 1. Já mám takže 4 čtyřkové invul. Takže jedna drona opouští tento svět. Ty a my jdeme střílet dronou číslo 2. Ty vole, ona tam přežila. Co pak udělá? Tak já budu tady tu dronu střílet do nich. Nechceš spláchnout pipy? Když ty teda... Jo, do nich, to bude lepší. Tady ty umřou, to se nebojím. Možná. Tak hop, mi hop. Jo, takže 2D6, ty je plná. Ohohoho! 11, to je rozhodně dobré. OK, 11. Je to pak vypná. A... Tapka 3. No, já mám sílu 6. Takže ty jedničky rozhodně pryč. Fuj! A je to 5 saveů. AP minus 1. AP minus 1. Damage 1. Takže to, oni jsou v coveru, ne? Nebo, počítá se tak. No já bych řekl, že jakoby já tě... Jeden jo, jakmile umře ten jeden, tak zbytek v coveru není. Jo, tady je jeden oproti té droně. Takže... Umřel. Takže ten umřel. A ještě naši 4, hoď. To je na pětky. Takže celé čata opouští. Okay. Šmoulí svět. For greater good, this guy's leave. Tak. Já bych řekl, že jiná
střelba to už není. A jdeme rozhodně chargeovat. Takže. Demon Prince. Bude chtít načaržovat i tu dronu i je? Ne, jenom je. Tak jenom je? Já se stejně budu muset koncentrovat do ní, takže udělám multi-charge. Tak hop, hop, hop. A ne, já střílím Overwatch. Tak střílení Overwatche. Pak už takže... tam jsme, jestli přežije. Takže to je 3, 6, musí tam přežít. 9, takže to střílíme jednu. Na šestku? Šestky. Šestky? Tak. Bohužel. To je škoda, protože tady by ty pětky fakt pomohly. Víme, že nehrou Taucept. Stavka šest. Další šestice. Ou, tak dvě už tam jsou. A dohoď si tu další šestku. Co? Teda tu třetí si dohoď. To má už jiný profil zbraně. Jo, ok, tak dobře. Tady tohle má sílu 7. A rozhodně toughness. Kolik má toughness? 6. Takže oba dva hit. Dva savey. AP minus 1. No, takže... Takže ta dvojka rozhodně ne. Trojka ne. Ani trojka. Takže dvakrát feel. Dvakrát feel no pain a jeden jsem hodil, takže jeden damage. Takže... jdeme na to poslední. To nevidím zázračně, to nebude ani jedna, to říkám. Nic. A rozhodně dočaržoval tento schopný princátko. Takže to hodím, je tam. Takže já si to takhle hledám. Tak, co dá? Dál tamhle, rozhodně s Demon Princem, s dalším. Takže tady asi také bude Overwatch? Kolik to má, to má, kolik save? Save 3+. 3+. Tak to nevím, jestli se vyplatí. A nebudem zdržovat, takže... Takže ne. Takže si ho... doťukni. A dále nějaké charge kubí? Asi ne. Takže to je z charge fáze všechno a my jdeme fightit. Každopádně, takže... já jdu... tak třeba s lightem začneme. Ano. Jak takže budou probíhat naše útoky a kolik jich bude? Já mám 7 základů za to, že jsem načaržoval 8. Ano. A do čeho jdou? Do tady toho. Dobrá. Takže. Takže dejí chápíka. Tady jdou jedniček. Hituješ na dvojky, předpokládám? Hituju na dvojky. Síla? Sílu mám 7. Takže na trojky, protože toughness 5. A jedničky jdou rozhodně do pryč. Takže 4 savey AP. 5. Oh, takže AP. Imbul. Ne, jakoby, ne, jakože 5 kostek, ty jsi řekl 4, já jo, říkám tak 5. 5. AP minus 2 damage. To jsou asi mrtví, protože ten to řekl špatně, oni neměli 4, ale on má dvojkový save. A tam to bylo APčko 2, tuším, takže to byl ne invoice 4, ale save 4 normálně. Jo. To jsem se přeřekl. Pojď. Takže, kolik to má damage? 2 damage každý útok. Tak to jsou asi všechny mrtví. Takže... tak to bylo hezký. To bylo hezký, tyto jednotky opouští. Dobře, tak náš svět. A my jdeme do této dřavy, kde černoši se zlatým znamením hájí své místo Tau Empire. Každopádně zase 7 plus 1 za to, že jsem načaržil. 8 útoků. Reroll jedniček. Reroll jedniček. A na 8 dvojky. Hitů. Ty mají toughness 4, hádám. Jestli si dobře pamatuju. Toughness 4. A já mám sílu 7, takže na 3 plus. Takže 7 save. AP minus 2, jestli si pamatuju. Ano, AP minus 2. Asi se nebenefituju ze save, co? Asi ne, co? Škoda. Ne. 6 save. OK. To je docela dobrý, jo. AP minus 2. Takže, ale mám pocit, že to jsou jenom ty šestky. I tak, jako tak. Jo, jo. 4 jsou mrtví, nebo za každý za 2 damage, takže jsou mrtví všichni. Tohle se a tím pádem tohle je konec. Pro moji slavnou Gengardu. Takže třetí kolo za Gengardu končí. A my se podíváme na třetí kolo říše Mňau. Čátek třetího kola u Mňau. Mňau Empire se odchodilo. Tamhle se nestalo vůbec nic. Letadlo letělo do Iráku.
A jinak můžeme vidět, že tyhle zbylí měl reprezentanti říše měl, které už zahazují zbraně. A jinak můžeme vidět, že jdou do melee fightu. Takže ta už opravdu tuto bitvu skoro vzdává. No, takže já bych to viděl následovně. Oni ty pantři jsou asi zbyteční. Ten nahitovaný crawler je asi tenhle, ne? Jo. Ne, tenhle. Ne, protože on tady, já jsem střelil do toho. Je, dobře, dobře. Že tenhle, oni už nevoznačí nic, bohužel. Takže oni si paň fandři všichni vystřelili do té drony. A tam máme Assault 2, 18, to asi je určitě. To. Takže všichni do drony. Drony. Takže 20 výstřelů. Takže já to asi hodím dvakrát a jedno. Tak hop. 4 plus. Něco tam je. Síla 5, takže 5 plus. Něco tam je, takže 2. Bez APčka. Vlastně, jo, ještě rozhodím. No, já to hodím potom dohromady. Savey, hoď si zatím dva savey. Já to nechám. Já říkám, hoď si to. Ale já říkám, že to nechám. Já za tebe hodím dva savey. Ne, když už tak jo. Tak ho. Takže rozhodně jeden prošel. To má AP? Ne. No tak to neprošel. No tak vidíš, ještě jsem tě namotivoval. Ty vole, proč to takhle nemohlo padat předtím? Takže to asi jsou šestky. Teď už máte. Takže 4 a jeden safe, jeden safe, 3 plus. Yep. Je to tam, takže Pathfinderi jsou odstřílení. Yep. A jdeme na to důležité. To podá. Tak a... Počkej, takže teď se děje co? Oni, tady tyhle ty všichni budou střílet do něj, úplně všichni, ale první se odházíme Marky. Ale jestli chceš do toho skriplního, tak to je Titan. Ne, tady tenhle ten, já jsem... Tady tenhle ten byl tady. Tady tenhle ten byl tady, ne? No, ale... A já jsem střílel předtím do tohohle toho. Že na něj zemlou. To je jedno, to je ubraný. To už je úplně jedno, se to nejde. Já chci zničit. 1, 2, 3, 4, 5. Na pětky, protože jsem přišel o to. Já máš pravdu, už nevím. Takže dva. Že dva marky na tom jsou. Já nevím, třeba jsem. Jedno už. Ty dva marky. To už mi jedno, takže mám přehozy jedniček na hit. Takže D3, takže tohle za 3, 2, ne, takže jo, 2, 5, 7 výstřelů. 7 výstřelů. Na 4. Hop mi pop. Statistika 4, savey. A AP minus 4. Je 4 invul. Počkej, tafku ještě, sorry. Ještě je wund, jestli wundnu, to bylo jen se hitnu. Takže ještě tafka to je 8, že jo? Jo. Že na 4, že 3 savey. 3 invuly. Počkej, já povím tak, krále, jo má. Takže počkej, 4 invuly. 3. Dobře, takže 3, 1 je a... A damage? Kolik to má damage jeden? D6 plus 2. Aha, tak to asi jeden rerolu. To už jedno. Měl jsem 6. No, tak to už jedno. Nemáš nic. Nemám 5. No dobrý, takže jenom jeden. Tak pojď mi, aspoň něco. 5, 6, 7. Tak to by bylo jedno. Na pěti. Tady tenhle ten střílí, takže to jsou dva výstřely z těch plus jeden. Na dva plus. Reroll jedniček. Jinak tam musí padnout. Síla 8, takže čtyřky. A 4 savey. AP minus 4. Vážně, co? To na crawlera taky, že?
Takže pětky, dvě, kolik to má damage? D6. A tohle znamená co? Když je do poloviční vzdálenosti odsi dvěma kostkama. A... No tak můžu hodit dvě. A vyberu si větší. Vyberu si, odebereš menší, takže vyberu si větší. Takže když to jsou čtyři, takže házím... Dvě prošly. Jo, sorry, dvě prošly. Takže, první házím asi, ne? První. Takže bereš si dvojku a hoď si druhou. A bereš si trojku. Takže pět sejmí. Pořád může přežít, když hodíš všechny. Jo, přežil, no, s jedním životem. Tak, jak to tady udělám? Jeden život, jo. Ním já zabiju, už mi to jedno. Už bych řekl, že není čím. To není, ale já přemýšlím, jak bude charge. Určitě, všichni tady tyhle drony charge na něj. Takže, Overwatch? To mi nevadí, já si přidám ten command pointy, ale co jsem měl, a máš ty, ne? Za... Já bych mohl farmit, ale to už je jedno. Co? Že bych mohl farmit, ale to už je jedno. Ale takže 2, 6, 7. Na šestky asi hádám. Mám jeden život. 5 plus. Je to vypta a nic. A mám sílu 5. To je jedno, je to drona, čtyřková, takže APčko asi vysoký. AP minus 1. AP minus 1, tady to máš čtyřkovej save, tuším. Na pětky. Pětky, 2. A jedna je mrtvá. A teď si to tam dočaržovali. Čaržovali. Tak. Ještě čaržuje? Oni... Rozbijou budu. Po šesté. Oni čarž... Jako bychom mohli čaržovat? Oni čarž na něj. Dobrá. Takže... Počkat, oni na něj. Ty drony na, jo, na něj. Jo, dobrý. Asi rozhodně jsou, tak to vyťukni. Tak. Oni... Charge na něj. Na Mjolera? Jo. Tak hop. Asi tam jsou. No tři, asi bych řekl možná, že i ne. Ne, je to 4. Jo, tak to tam jsou. Vašek z Alberta. A on čar... Číslo 3. Kolik to je to charge? Charge na něj. Já to dělám. Co teď hájíš? Charge na něj. A kdo? A kdo? O, on na něj. A on má fly? Má fly. Ale tam se asi nevejde. Není v kombatu vlastně. Není, to je... Musí být palec od modelu. A musí skončit palec od toho crawleru. A to rozhodně 6 palců nestačí. Jestli se neplatím z nebe. No, říkáš to dobře. No. Takže on nedočarží, ne? Ne, ani nahoru. Těma, skoro, zklamal mě. No, a takže oni mají na pětky. Bojují oni. Takže rozhodně nic. Nic. Další drony na poxíci, taky pětky. Takže 4, jsou jenom 4 bach. Pochybuji, že drony mají 2 útoky. No sorry, tak znova. Takže, tak to je jedna drona. Takže asi sila. Čtyřky, hop mi pop. A rozhodně jeden hit, takže poxík si hází jeden save. To nemám, mám jenom no pain. Nebo fuck no pain. Takže rozhodně fuckuje pain. Žije, duje to ještě. A tím pádem to je zmíněný kombat. Ještě oni. Takže. Ty hitujou na taky myslím, že na pětky. Do toho crawlera, že? Takže dohromady 9. Šup 9. 9 kostíček, ballistic skill.
5 plus. Takže na pětky. Hopni pop. Tak to je docela prasácký hop. Takže síla. Síla 5. Takže toughness 8. Nebo počkej, toughness má menší ten crawler, když je striplený, ne? Jo, takže toughness 8, takže jeden prošel. Je tam nějaký AP? Ne. Takže normální, hej. A rozhodně boom. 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 Vybuchne, nebo... Bouchni za command point na efekt. Bouchni za command point. Tak já vybuchnu za command point, teď už to stejně nemám. Jako... To je jedno, kamikadze. On dává D3 nebo D3. No, dobře, no, tak oni D3. Wow. Tři drony. Pak jsou kři, D3, jeden. Wow. Feel no pain. A jo, nic. Crawler, D3, jeden, feel no pain, nic. Oni, D3. Reroll. Jedna. Takže jedna drona. Pryč. A ještě i oni, nezapomeň. Jo, jo, takže tady ti. D3, jedna. Kolik má životu? Asi tři, ne? Takže tři. Je na dvou. Takže tady ten Razor Banner High je dva životy. No a tam ten tvůj poskok. Tři. Wow, takže je na dvou. A tím pádem Mjauler opouští bitvu. Tak a to je z Melee Fightu všechno. A tím pádem tady máme konec třetího kola Říše Mňau. A protože Říše Mňau je prakticky vykácená, takže my tento Battle Report stopujeme. Protože dost velká šance, že by Deadgarda příští kolo to tady vykrájela. Je tady ještě mraky plamenometů, ty drony a ten Demon Prince a tenhle ten Demon Prince by dosekali tady ty zoufalce. Znamenalo by to tím pádem, že Deadgarda by kontrolovala úplně celou mapu. Nabrala by tu nuboru. Já se zeptám své asistentky Zdenka, jak jsme na tom bodově? Hele, asi 42 bodů bez Wildly Stand We Fight. Dobře, takže... 45 bodů, no. Takže řekněme, že do konce pátého kola by Deadgarda třeba nabral ještě nějakých dalších 20 až 30 bodů. No, bylo by to asi tak 80-15 potom na konci hry. Takže jednoznačná destrukce ze strany Gegardy, s čím jsme tak nějak počítali. Takže podejte si ruce. Děkuji za hru. GG. Gratulujeme vítězovi, tady se na ní můžeme podívat. A čest poraženým.